New drivers, new cars, and a new Formula One season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than two decades now that hosts the first round of a 21 race championship, taking us from here in Melbourne, Australia, across the globe, before we eventually reach the season finale at Yas Marina Circuit in Abu Dhabi. We're a stone's throw from the enormous Port Phillip Bay for today's race at the 3.3-mile Albert Park Circuit. It's a bumpy racing surface here, and the 16 corners could prove especially difficult in the wet conditions. Watch out for a safety car at some point during the Grand Prix. I'm joined today in the commentary box, as I will be throughout this season, by a great racing driver, former F1 competitor, former world champion, and dare I say it, all-round top bloke as well. It's the one and only Anthony Davidson. And tell me, here we are, first Grand Prix of the season, and it's gone and rained on us. I imagine that that's not especially helpful for the teams, who are still trying to figure out, of course, what kind of performance they're all capable of. First of all, Crofty, and thanks for the glowing introduction. I just want to say it's a real privilege to be here. I can't wait to see what this competitive field has in store for us this season. Now, in regards to the weather, you're absolutely right. You know, we've just come here off the back of testing. It's the first opportunity to really gauge where the reliability is, where the performance is, how you stack up against your competitors in the Grand Prix. And now it all has to be kind of put on hold for a bit. So now the question becomes, who can be adaptable? Who has the wet weather pace, and who can make best use of these difficult circumstances to come out on top in these conditions? We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. And Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Alonso, Kevin Magnussen, and Ocon, Grosjean, and a McLaren, Sainz, and Daniel Ricciardo, Ericsson, Hülkenberg, Max Verstappen, and Stroll, Leclerc, Hamilton, Valtteri Bottas, and Sergei Sirotkin, Gasly, and Brendan Hartley rounds off the grid. Okay, you've qualified higher than we expected, so let's try to build on this position throughout the race. Zdravím vás, já jsem F260 a dneska vás vítám na začátku páté sezóny mé kariéry v F1 2018. Ano, samozřejmě teď jste zaznamenali, bude to taky premiéra, co budete moci vidět můj ksicht. Kvalifikoval jsem se na 9. místě, ale kvůli penalizaci Charlesa Leclerca jsem se posunul o jedno místo nahoru. Takže si tady budu muset zkusit srovnat, tak. Ty jako startuješ z místa 8. Tedy 5 červených světel. Zása teď! Hned je tu problém. Lehký kontakt, myslím, že jedním z francouzských jezdců, jestli Romain Grosjean nebo Esteban Ocon, a byl to lehký kontakt s Estebanem Oconem. A hned na začátek tu máme flashback. Tak na brzy. Já se polepšuju o jedno místo. Kolize s Estebanem Oconem také nebyla. Zase. Jsem za svým týmovým kolegou Fernandem Alonzem. Plňká se čisté místo. Vlastně McLaren vlastně od tréninku ukazuje, jak je silný. Je to také tím, že jsme
adaptované součástky. Jsem se trošku okonem a okon se právě taky propadl, ztrácí na mě. Před Alonzem je okonu týmový kolega Sergio Perez. A Ferrari zase na prvních dvou místech. Dvojice Vettel Raikkonen. Která v minulé sezóně naprosto ovládla. A Vettel na prvním místě, úžadující šampion. Sice najedeme do třetího kola, ale DRS kopovodu nebude, protože prší. Sice mírně. Ale žádné DRS nebude. Asi po zbytek závodu. Sice těsně nalepený na Alonzovi. A pokud se ptali, proč jsem teďka otočil hlavou, také už je to vlastního bráhu Adama. Který je doma dříve, než obvykle bývá. Jo, teď už zrovna řekl. A až to dotočíme. No, teď nevím, co jsem chtěl říct, fakt díky. Jo, už vím, měl jsem v plánu, že až tohleto dotočím, tak si tady zároveň dáme Team Fortress 2 jako další video. A kdo bude lepší, dáme si soutěž. Přesně. Mod bude nahoře. Dáme, vybereme všechny, jak. Máme větší šanci, že se tam objevíme. Každý z nás si teda dá nakonec jedno kolo.
Ale pozor, dvojice Alonso Pérez mi podjíždí. Všechny tréninky a kvalifikace byla suchá. A Magnussen má zase nějaké technické problémy. Magnussen jde ale až za mnou. Sice jdu sám, ale okolo mě dojel. To vím, tím nechám požádat za ním. On se oddalil od Haasu, pravděpodobně to by měl být Romain Grosjean. Protože jak jsme slyšeli, že fakt Kevin Magnussen má zdát nějaké technické problémy. A vypadá to, že Ocon už je už těsně za mnou. Pozor! Co to vyváděl? Sleduji minimapku a vypadá to, že jeden z Renaultů má problém, jestli Nicole Kevin nebo Carlos Sainz. Počkej. Dopak to je, komu se jeho týmového kolegu, tady je Carlos Sainz, takže se nám roztočil Nico Hülkenberg. Pokud se neviděli čtvrtou sezónu, tak se obvykle ve fázích safety carů zajížděl do boxů a nakonec se to neukázalo jako vůbec dobrý nápad, protože se tím hodně ztratil a nedokázal jsem už nic získat. Ty vole, to si děláte prdel! Už můžeme na to šlápnout.
Vettel si říkal trochu předek Uje Alonsovi, Vettel stále vede, Raikkonen je pořád za ním nalepený. Budu asi nechám ponechat si bohatostní vplyváč do konce závodu. Nechci to zašignout, ale páté místo zde v Austrálii by bylo zatím mým nejlepším výsledkem na této trati. Nejlépe se tady byl desátý ve třetí sezóně ještě za Villiers. Hlavně teďka nic nezakřiknout. To nejsem říkal, je na 3758. Vypadá to, že jste teď trochu poodjel Okonovi. No corner cutting. Tenhle to už asi musím, budu muset nechat takhle. Nakonec se to maximum nebude. Nedokázal jsem dotáhnout své nejrychlejší kolo až do konce.
Natoči seru, Jeffe, natoči seru. Dojedu až do konce. No ale nevím, jestli bude TF nebo Fortnite fungovat, když budeme mít zapnutý OBSko. A takže tady... Posílal se to první zatáčkou, vyná se okolo mimo tráč a využil toho Roman Grosjean. Brzdil jsem příliš pozdě v té první zatáčce. Esman oko na to doplatil. Ten má tečka za sebou. Dva jezdce Red Bull, Daniel Ricciardo a Max Verstappen. Celý podevý krosní tabulky. Už není tím top autem. Klamáním jsou teďka dva Williamsy, kteří jedou na posledních třech místech a Hülkenberg je mezi nimi v sandviči. A jeden z Red Bullu je v boxe. No jenže 10 minut od té doby, co jsi mi tohle řekl, tak už nebudeme závodit. Naše auta nebudou na trati. A levá kola se teď na trávě. Palivo na 5 kol. Skutečně teď budu štímat to palivo, co můžu. Bohužel to je to všechno chytá MGUK, čili kinetický motor generátor. No, ztráta na lídra závodu narůstá. A teď jsme ve 13. kole z 15. Pořád nevíme, který Red Bull byl v boxech, jestli Ricciardo nebo Verstappen. Ale Grosjean mi ujíždí.
Vettel zajíždí další nejrychlejší kolo, 1.33, 5.21. Předposlední kolo úvodního závodu páté sezóny. A Grosjean má technické problémy. A to je druhý Haas. A do prdele. Co se mu stalo? A defekt. No já jsem mu nedokázal vyhnout. Musím to tady takhle... Musím se hodně zpomalit. Nice move. Good job. Okay, clear. Teď se bude žlučit kvůli pomalému Romainu Grosjeanovi. Uvidíme, jak jsou na tom moje pneumatiky. To vydrží. Grosjean musel asi najít na nějaké úlomky. Zaokrone tam Ricciardo, takže to byl Max Verstappen, který stavěl v boxe. A poslední kolo. To je samozřejmě velká škoda, protože jsem technické problémy a Grosjean defekt. Sice se teď zpátky na pátý místě, když už jsem si myslel, že se na pátém místě už nedostanu, jak mi Grosjean se chtěl ujíždět. A problém i v první zatáčce. Je tam jeden ze stů Toro Rosso. Stroll, Hulkenberg. A tady Brandon Hartley se roztočil. A tam zase Magnussen měl technické problémy, bojoval tam s Charlesem Leclercem a si to chtěl využít. A pak ještě tady zajížděl sem, aby nepřekážel projíždějící dvojici Jeremy Williams a Nico Hülkenberg. Hülkenberg byl týmu kolika Carlos Sainz za Red Bullem a někdo nakonec závěru závodu odstupuje. Ty vole, co? A Kimi Räikkönen nakonec skončí v závěru závodu. No počkat, ale... On už projel cílem.
taky mimo Connorovi vypovědělo jeho Ferrari. Jen co projel cílovou čarou. A já jsem dojel pro páté místo. Raikkonena by měli ještě klasifikovat. Co? Cože? Perez? Jak mohl Perez vyhrát, když? Nakonec ještě dovezou jeho Ferrari na parkoviště pro první tři, tady ano, to čtvrté místo pro ním. Krásné body pro McLaren, čtvrté a páté místo, ale pro mě záhodou, jak to, že Perez vyhrál, když první cílem projel Sebastian Vettel. Ta ruka mě svědí, ale co to má být? Vettel je až třetí? Ty vole, co tohle má být? No a každopádně nebudeme se tím, možná se tím ještě budeme zabývat, ale pro nás je podstatné čtvrté, páté místo. Fernando Alonso vepředu pro mě, já skončil o jednu pozici za ním. Co? No je to jasný, že Sergio Perez vede. Difficult call, Crofty, but I'd like to say Sergio Perez. He's just so gifted at getting the most out of his tyres. To se měl chodit penalizaci, že ani nevidíme? No varování, varování. Ty vole. Tohle mi teda vysvětlete. Co tohle má znamenat? Vettel projel první, Raikkonen druhý, Perez třetí a nakonec Perez je vítězem. Musí si udělat screenshot. A my to mohl sdílet. Průběžné pořadí tu je shodné s průběžnými výsledkami nebo s výsledky prvního závodu sezóny, čili tady v Austrálii. Pohár konstruktérů, ale Ferrari a Force India stejný počet bodů a opět tím nesmyslným bugem. Na třetím místě je McLaren, čtvrtý Red Bull, pátý Renault. Red Bull 6 bodů od Ricciarda, pak 4 body od Carlose Sainze, 2 body od Marcusa Ericssona a 1 bod od Mercedesu Lewise Hamiltona. Mimo body Bottas, Verstappen, Magnussen, Leclerc, Gasly, Hulkenberg, Sirotkin, Hartley, Stroll a Romain Grosjean. Tak ukládání hry. Good day today. Tell us about it from your perspective. Zdravím, Claire. Samozřejmě. You're breaking all expectations. What's your secret? Jaké je moje tajemství? Není žádné tajemství, je o tom mít skvělý tým a skvělý auto, další zvýšení sportsmanshipu. Do you think you were lucky not to end your race with that crash? Tohle to nechci komentovat, víš, že tě tím naseru. Thanks anyway. Ať je oddělení šasí, aerodynamiky, anebo morálku sníží, morálku McLarenu. Že jsem jim řekl tohle, tak tohle to nechci komentovat. A sami vidíte, že má za rivala opět i Charlesa Leclerca. Kterému teď podjíždím, ale ano. No. Samozřejmě zlepšení, 80 vývoj bodů, kolik? ...1488 vývoj bodů, zvýšení reputace u všech týmů.
opět blíže ke sportsmanshipu. Já nechápu, proč jsem na začátku podepsal smlouvu s Williamsem, když tam dali přednost showmanshipu. Tak, zaměřím se teďka na šasí. Doděláme tenhle ten nepovedený upgrade a ještě pravíme tady minor u DRSka. Mělo by to být už v pohodě, ale máme tady poznámkový závod, jim za toho nic nedostanu, takže jdeme rovnou a další víkend. Ty upgrade by se nám měly povíst, no a tohle to už bude všechno z dnešního dílu. Myslím, že si... Já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.